Peace, Magoři. Doufám, že se vám líbilo videjko minulé vánoční special v dubnu. To byl úmysl. V dubnu vánoční special. A teď jsem chtěl říct něco na téma natáčení na YouTube. To je takovej portál, kdyby někdo neviděl. No a myslím, že ho znají všichni. YouTube, nebo jak to kdo čte, YouTube, já to čtu YouTube. Takže budem to říkat YouTube. A na YouTube můžeš natáčet pomocí kamery nebo mobilu nebo fotoaparátem, když umí nahrávat videa, a taky existuje věc zvaná webkamera. Můžeš natáčet cokoliv ti napadne. Skeče, vajny, a to je možná to samý, ale nechci být zase nějaký machr, protože nevím, jestli to je přesně to samý. A bych řekl, že možná, jo, to je jedno. Pak můžeš natáčet třeba videa o tom, jak jde tvoje mamka z nákupu. Můžeš jí točit, jak nese nákup a smát se jí, že jí je to těžký. Teda, smát se jí, že má těžkou tašku. Vůbec jí nebudeš pomáhat, budeš se jim smát, budeš jazdit. Hej ty na hlavu. Jako když parubek schytá vajca na hlavu. Tak něco v tom stylu můžeš házet hejty. Ale v první řadě, co jsem chtěl říct, abyste nenahrávali, jsou let's playáže z kostičkového prostředí zvaný Minecraft. Minecraft zvaný Minecraft, zvaný podle mýho, podle Bendise je Minecraft kostičková mrtka pro lidi, co jsou mrtky. Ne, vím, že to hrajou většinou malí děti, ale malí děti už nejsou mrtky. Dřív byly, ale teď jsou to ty nejrychlejší mrtky svýho fotra. No, to je pár rád, jak nebo co točit. Většinou se točí vlogy nebo tematická videa, třeba na téma, jako to teď dělám já, téma je YouTube. Jak být YouTuber? Stačí takhle si dát tu, jak jsem jmenoval, ty věci, čím se dá točit, tak si to takhle dáš. Jako já si postavím fotoaparát, nebo mobil, podle toho, čím to chci točit zrovna, většinou to točím svým fotoaparátem, a mluvíš do toho. Ale hlavně nesmíš prostě, vole, být vyrušený. Od maminky, od macechy, od fotra, od babky, pardon, se omlouvám, od tatínka a babičky. Když schytáš hejtry na svý video, ať ti třeba píšou, chcípni, místo natáčení, kdyby si začal říct péro a takhle, z toho si nic nedělej, čekám taky na hejtry a ještě se mi nedostal. Pod video mi nikdo ještě nenapsal, chcípni. Ale když máš hodně hejterů, tak můžeš, jak se to tak lidově dá říct, můžeš z toho těžit, protože hejter ti pomůže k tomu, abys natočil další video. Třeba. A o tom si povíme zase příště. A kdy? Až bude kostkáč pod ledem. Chest!